A je vodotěsný, ten dobrý. Tak, můžem. Odevřem. Nelejem. No, teď to nejde. Tak to je to petlí. To těžký. Kevnímek vrátíme zpátky. Co mi rozbije. Takhle krásně nám to vyšlo. Teď to schladíme. A tohle to jenom očukáme. Bude kvalitní materiál, tak tam toho moc není špatný. Krásný, veliký koláč. Tak, taky nějaká.